Durne. Ja mam nie... Co Durne. to? Mám drogy, dáš si taky. No, dáš Já si. jsem celý černý. Co jsi to dal na hlavu? A Chceš dáváš taky? taky. Ale jsem Velkoký. sadomaso. El cookie, vole. Počkej, zůst, asi udělám print screen. Print screen. Pryč Ochu, já ti to s tím, potom vole. pošlu. Já se můžu podívat vlastně přes Gčko. Lol. Dáš si drogy? Co to tady? Jo, dám si... Hoď mi nějaký drogy, abych Moment. mohl plořet z moře. Tady máš jedny drogy. Půjdem světlý. Máš je na zemi. Vem si je. Pojď si vzít ty drogy. Letadlo. Letadlo. On to nic nedělá. Jo, Nedělá. dělá, dělá. On vidím růžově. Nebo fialově. Ty veš. Ne, já, no. Ale tamhle spadnul Aero. Kam? Do vody? Já jsem světovaný muž. Všechno se mi Tam voní už. taky. To je nějak moc letadel, nemají den letectví, co? Třeba jo. Čau. Rozbiju hubu. Jo, rozbiju mu hubu. Rozbiju mu hubu. Je. Máš tam bromboru. Bramboru, jedovatou bramboru si dám. Kam si zase zmizel? To je jak feťák, když kouká na nebe, jestli vůbec něco spadne, nějaká kapka vody. Hele, už to vidím, Já tady. Tady je jsem... nejbližší airdrop. 2 kilometry daleko. Já bych řekl, že nejbližší Ne, tady kousek je ode tam. mě. Jak jdu? Ty přestaň, za chvíli bude svetovaná i obloha. Zdrogovaná. Proč? Já nic ale nedělám. Kámo, jo, mám to! Co máš? Ne, že... Nevím, kde seš. No, já jdu pro ten další airko. Pro ten Ne, drop. kde seš? Ježíš, já jsem dost... Seš na Jsem na té cestě, hliněné kde? cestě, jdu za kopec. Seš na hlině cestě. Slyším tě. Golfové hřiště, to jsem dlouho neviděl. Dobrý den. Ty jsi neviditelný. Ne, já mám čtyři. Kolku? Ty jo, Tady? a tady je radioaktivní zóna, bacha na Kde? to. Koukej tamhle. To tamhle, jo. Jo, o ní vím. Tak ale kam jdeš ty? No na něj jdu. Mě to... Za ním. Mě padá tamhle. Mě tam... Tamhle padá rok, takže já tam jedu. Už vím, kde je za kopcem. Ahoj. To je prdel, když jsi neviditelný. Já než tam dojdu.